Nedělej. Počkej. No, a teď jak to pustí? No. Pust to. Ať mu neutrhne sklepítko. Pust to. Stana pustí. Ať ti to nespadne. Pust to. No, on má takový reflex. Já nevím, jak to udělat, aby to pustil. Ne, neškubej, utrhneš mu nohu. No, to je noha? No, tak je to klepet. Ne, měl jsi mu to dávat, Filipku. To nevadí. No, ale pozor. Tak na očičko mu posviť. To bude vadit. No, pust to. Tak ho pust, on se sám pustí. No, pochybuji. A, já, on mrskal ocáskem. A proč? On s... No, tak oni to dělají v té vodě. Chtěl. No a teď to pustím. Posvít na něho. Dívej na něho. On je krásný. Je. On chce mrskat ocáskem. No a vidíš přesně tak, jak jsem... Viděl jsi? Jo. Přesně tak, jak jsem... Hustej. Obří. Nebudeme ho trápit. Ne, nebudeme, ale pořádně si ho... Kolik má těch? 1, 2, 3, 4... A ty přední, no on má fakt 10, no, 4, 8, a ty přední, posvěď mi na něho ještě trošku. Když už ho mám, tak ať ho natočím. Takhle vypadá pořádný hračák. Pustíme ho teda? Jo, pustíme ho, nebudeme ho trápit. Na ty petky, co udělá? On chodí. Mám mu pomoct? Svít, ne. Návnadu? Jo. Nebo už nám stačilo? No. Nějakýho obra? Proč je vzduch jako voda pro nás? No. Pozor na ty kameny. Tam, no. Yes. Hlavně si... A, tam něco frnklo. Da. Dívej, vidíš ho? Jo, je obří. Kde se potkáme? Tady na ten kámen a tady na ten. Vidíš, máš to? Na tento? Ne. Hlavně nespadne. Vidím ho. Má i na tento. Dívej, a tam je další. U té... Dívej, ty brďo. Filip, počkej. Kolik tu je? Říká,
A ten je, dívej, jak je velký. Já tu mám další. Jo, jo, ale tady ten je. Tady ten je zatím největší, co jsme měli. A přišli na ty mrtví. Tři jsou tady hned pohromadě. Čtvrtý tady. Wow, on je obrovitánský. Mm-hmm. Vidíš, jak ho tak. A, je. Na tom. A tu je další. A tu je ten obří. Tu je další. Strej do kouky. Kouka. To je maličkej, to je baby. Miminko. Tam bylo miminko. No dívej, kolik jich tady je. Já jsem říkal, že... A dívej, tady dokonce. Obří. Tamhle dva. Dokonce. No. Tu je další. Ten obr tady je. Tu je. Kdyby jsem na něj poštěral. Chci ho natočit. Mám. Koukej. Vidíš, jak plave? Zachni se. Počkej, dej mi ho tady. Já si ho natočím. On je obr. Oni chtěli mě nějak opusovat. No, my jsme trošku rozehnali, ale tam je mami malinký. Já bych si ho chytil. Ale já vím, kam šlápnu. Tam je další. To je malej? No, malej. Celkem. No, ale cítil jsi, jak pevně držel ten provázek? Jo. Tu je. A vím, jak mě do vody spadnu, kdyby mě poštípali. Že? Tam je další. Trejdo, tamhle. Já se musím dobře svítit. Škoda, Kuba, že nezabíšel. Tam je dvě další, to je masek. Vejde. Koukej, jak chodí. On ho klepe to. A jsem byl ve souboji, ne? Protože oni vždycky někdy ve souboji o zase oni chce asi se zachytnout, že? Dívej, tady moje, to je tak malinký. Můžu? No zkus. Počkej, běž. Počkej, ode. Já se bojím. Že kdyby přimáčknul k tomu bohu. No. Máš ho? No, jo. Vles. Ok, já jsem si chytil. No, on mrskl tím ocáskem. No. Toho už nenajdeš. To. Lekl se, že? Lekl. No, ale tak ta návnada nám vyšla. Mm-hmm. Tam je, dívej, ještě mě. Ale ten už je větší. No, já se bojím. Však nemusíš vrát. To je obr! No a dívej se tam. Kde? Ale to je větší. No ten je, ale ten je. Tento je obří. A co tento? Koukej. No. A tento? Menší, hele. A to je malý. Malý. Stejnak. O, tento je obr. Rybička. Kde? Tady. Jo, rybička.
to je maličkej. Vidíš, jak oni jsou maskovaní? Jo. Dívej, tam, kde, tam jde taky. Kde? V tom. Tam, jo, on je obr. On je obrovský. A nebo tento je macek. No všude jsou tady, dívej. Tam je pod kamenem. Tady. Tak ten je největší. On je největší. Co jsme zatím asi viděli? Tak to je chlapák teda. No. Viděl menšího nebo většího? No většího jsem asi ještě ani neviděl. Ale ty jsi viděl stejnýho? Ten teda zdrhá a ten je velký teda. Neměl by se ani... Já jsem snad nikdy většího raka ani neviděl. Ten je další malej, malinký kukol. Počkej, já se podívám ještě. Kukej, on je hrozně malej tento. Ale to jo, většího raka jsem asi ještě neviděl. Tam zdrhl. Tam je. Ty brďo, tak ten je. Ale ten to je obrovský. Tam zase. Jak ještě najdem? Rybička! No. Ryba! No ale většího jsem snad ještě ani neviděl nikdy. Ten tam zdrhá, kam si do tůně. To mě fascinuje. To je hezký. Můžu se ho vzít? Zdrhaj. Zdrhaj. Nesmíš se bát. Nedošáhnu. Jsem... Ale ten to je macek. Ti menší se... A oni šli za těm, tak ta návnada nám tak pěkně vyšla. Krás. Hej, to je malý. No to je ten, co se... Hej, tamhle. Já koukám. On je. Tak se kouká na nás. On je... Se na, asi no, na vidíš, nás. Není úplně ve vodě. Není. Co je tam tak... Ale ten macek tady, to jo. Půjdeme se ještě pro rozhlídnu. Koukej na ně, tu jsou dál, tamhle! A dívej, raz, dva, tři, čtyři. Kolik tu je těch raků? A vezmi se pod tento kámen. No. Kolik tu je těch raků? Asi milion. To je neskutečný, kolik tu je. Rybička. Ale když na něho posvítíš, tak ten má takovou jakousi jinší barvu. Takový hnědozelený. Takový to malý. A tu je, malý. Žádnýho raka nenatočíme. A nakonec... Kam to jde? No sávi. A rybička tam byla rybička. U něho. A zdrhla. Zakalila. On se jde schovat. Asi se bojí. Já si ještě posvětím. Bojí se. Běž. Tak se běž schovat. My jsme tady trošku poplašili. Koukej, ale... tamhle. Vidíš? Zba. A tu je další. Jo, chvíličku. On tam pořád zůstal. Ale já jsem už chvilku myslel,
pauze. Že tady žádní raci nejsou, ale toto, to mě teda, a ten obr. Nikde. No ten, co tady byl, to byl asi největší rak, kterýho jsem zatím viděl. A není to největší rak, koukej, to je můj miminko. To je takový střední. A tu je tam to. Je to vůbec. Ale mělo. Jo, teď tady u něho byli. No jo. Jenom jsme přišli. Tak oni. Oni. Koukej, to je malej. A tu je. A to je celkem pěkný, no. Počkej. Naplačíš ho ke mně trochu, no, filmku, toho malého. No, ale já nevím jak. Tak... Je tam furt. Vidím. Tady v té. Ty ho chceš fakt do ruky chytit? Uh-huh. No tak tam stoupni. Ale já se bojím, že šlapne nějakého raka. No, zase zabíjet bychom nemuseli. A tak stačí, že jsi ho viděl, ne? Teď už ho jednou v ruce měl, akorát ho neudržel. Ale od mě jednou bylo slovo, tak to vůbec to skoro nebolelo. Ale... Hej, tu jsou dva, tu jsou dva. Frido, Frido. Tu dva. To je nespětší, to je rybička, to je rak. Strejdo, on je takový menší. Tak. A dívej, aj ta rybička. Tady. To je. No, tu. Tady vypadá jak klacík. Kde? No tady jak, ne. Uprostřed toho kol... No tam, ano. A tu je další. No. A větší. Tady tak žijou pohromadě. Tak co, stačilo? Ne. Ne. Počkej. Jdeme se kouknout. I tamhle. No. Můžem, ale hrozí nám, že třeba ještě nějakýho macka. Ale ten velký, ten. Byl. To i většího raka jsem ještě neviděl. Ty kouku. Ještě, ale kolik raků tu je? To je dal. To je malý. No, no teď oni se furt motají dokola. Jdeme se podívat teda do té tuňky. Ještě. Aby jsem si ho... Ale nepřál mu tam. A ještě, kdyby šel blíž. Ještě blíž běž. Nevím. Nedošám prostě na něj. No. Nebo došáhnu. Došáhneš na něj ty? No došáhnu, ale... Kde? Kam tady. A dál. Tak půjdeme do tuňky, vrátíme se tam. Půjdeme tam. A já se bojím, že zase splní. Všude jsou, Fili. Až jak máš gumáky, tady předtím schodil, tady nikde by nemělo být tolik, aby jsi nabral. Vlastně i tady u těch našich petek, že? No. Tady jsme ho čapli. Jsme dalšího čapli. No, on možná šel na to. No to teda jo. A proč se nechtěl pustit? Tak oni mají taky reflex, ne? Kde? On jo mocem! No, ale já tam nemůžu. Tu je! O, tak ten je pěknej, Fildo. Byl pod kamenem. Krásný jsi. On je obrovský. Zbudíme ještě bráku. Ne, on by... Spíš půjdem zítra, vej. Zítra večer, ale oni jsou masný. Pojďme se kouknout do té tuňky. No můžem. Budeš první? Jo. Ty máš větší světílko, já mám spíš do vody světílko.
Tak běž tady, no, běž tady nahoru. Počkej. Tak, ale svít si. Ať ne to, ne? No. A bacha. No, tady byly ty klouzavý kameny ten jeden. Ale, nevím, no. Jo, ale musí dávej si pozor, Filipku. Světlo je dobré. A je to more. Mm-hmm. Jo, tam je to bez konkurence. Hele, tam je. Vidíš? Mm-hmm. Tady taky. No, jsou tady taky. No tady, dívej, počkej. Hop. Tady, ale tam je lepší voda. Tady je taková zakalená. Já to netoču. A nevím, jestli to není moc světlo na to GoPro. No pak to ukážem Kubovi. To video. Tak jdeme. Zítra půjdeme znova, ne? No, zítra znova. Ale snažím se. Tak já to vypínám, abych šetřil baterku. 25 minut jsme natočili.